Dobrý voják Švejk. Zakopaný u 35. obloku Plzně Josef Švejk. Doufám, že teda ještě někdo přijde a pro děti jsou tady připravené dílničky, pro vás soutěž o nejchutnější koláč, jsou tam pravidla na hlasování, takže děkujeme, že jste přišli a dobře se bavte. Teď prosím čestnou salvu. No a je ceremonie ukončen. Výborně, potest se stále zhušťuje, to je dobře. Už máte favorita, ne? Já mám favorita. Máte taky favorita, ne? Ano, taky tohle. Máte favorita nějaký, jo? Já jsem pustil jednu. Chodná, ne? Slunce za mraky, za boru se schýluje, rakouští vojáci, čeští odberáci, ruku do boje. Rakouští vojáci, čeští odberáci, ruku do boje. A tuhle písničku, čtvrtá cena, a vůbec ne bramborová, je paní Jaroslava Svobodová. Paní Svobodová, tady Anička s Danou vám předají cenu. A třetí cenu si vašimi hlasy získala Martina Strnadová. Gratulujeme! A na druhém místě se 75 fazolemi získává naše tradiční pekařka Eva Krajníková. Tak, Katka ji zastoupí. A na prvním místě s 80 fazolemi jste určitě všichni překvapení.
že paní Marie Ševčíková si vysloužila první místo. Dostali jste 80 fazolí, my děkujeme a gratulujeme. Svatý obrázky. Já bych vám chtěla jménem organizátorů kulturní komise obce Vestec poděkovat, že jste mezi nás přišli, i když bylo takhle hnusný počasí, ale určitě nikdo z vás, kdo přišel, toho nelitujete, protože Švejk, CK Band, byl určitě výborný a určitě vás krásně pobavil. Dámy a pánové, rozloučíme se jak jinak než čestnou salvou. Velte. Cool, come on! Cool, get out of the show!